Jen pár desítek hodin schází do senátních a krajských voleb v České republice. Členové a příznivci ODS z Kraje Vysočina vyrazili na tradiční předvolební pochod na nejvyšší vrchol Vysočiny, Javořici. Akce se zúčastnili také kandidát na hejtmana Ota Benz, předsedkyně sněmovny Miroslava Němcová a europoslanec za ODS Ivo Strejček. Jsme na vrcholu Javořice, 837 metrů. Vyběhli jsme to svižně, rychle, v dobré kondici. Tak jak si myslím, že ve svižné a hbité kondici ODS na Vysočině je, já jsem docela optimistický vůči následujícím volbám za týden, protože pokud ten výkon bude stejný, jak jsme to zvládli tady na tenhle ten vrchol, nejvyšší vrchol Vysočiny, tak já se ničeho neobávám. Myslím si, že to je zjevné. Vysočina na ODS vždycky byla v dobré kondici, tím myslím, že se nehádáme, nejsou tady mezi námi nějaké business party, které si na politice chtějí vydobít něco, co si na ní vydobývat nemají. Je to zdravá, fungující politická strana, která určitě má dobrý zvuk a dobré jméno. Občanští demokraté na Vysočině předvolební kampaň nepodcenili, věří proto ve slušný volební výsledek, zejména proto, že tamní kandidáti nejsou spjati s žádnou korupční ani politickou aférou. Já myslím, že ODS na Vysočině ve výborné kondici a o tom mě přesvědčil taky tento pochod, kdy jsme stoupili z hůru velice rychle, bych řekl, nad očekávání rychle a především to, že se nás tady sešlo poměrně hodně a tak nějak vidím, že jsou všichni docela dobré náladě. Sám za sebe teda mohu říct, že se mi dosavadní průběh kampaně velice líbí a mě to baví a myslím si, že jsme udělali spoustu práce s kolegy a to mě teda naplní docela optimismem. ODS na Vysočině je taková, jako vždy byla, bývala a já doufám, že jí to vydrží, že nebudeme sledovat dílčí cíle, že vždy půjde o to, aby ODS byla úspěšná ve prospěch obce, ve prospěch kraje, ve prospěch České republiky, ve prospěch síly, výkonu. A to si myslím, že nás vždy dávalo dohromady, pojilo a doufám, že to zůstane v ODS na Vysočině i nadále.